Ahoj. Protože to vypadá, že se jen tak neuvidíme, tak jsem se rozhodla, že vás naučím trošku něco jiného, než máme normálně v kroužcích na Salesku. A to jsou bylinky. Takže vítejte u prvního dílu Bylinkáře s Jáňou. A jak to bude probíhat? Každý týden vám natočím jeden díl o nějaké bylince, která roste kolem vás. Takže se nemusíte bát, že jsou to nějaké specifické věci, jsou to normálně kytičky, které všichni znáte, ale rozhodně byste třeba neřekli, že se jí, nebo že se používají v bylinkářství. A potom, jakmile vám tady tu bylinku představím, tak potom v základech vaření si s touhle bylinkou uvaříme nějaký pokrm, bude to něco sladkého, slaného, budou to sirupy. Ty, které nebudou nějak uvařit jednoduše, tak z nich budeme si je sušit a budeme z nich dělat na konci čaj. Takže vás tady ještě jednou vítám a dneska náš první díl bude o fialkách, protože fialky jsou kytičky, které rostou hrozně krátce. Já jsem si tady natrhala takhle fialky, aby kdyby někdo nevěděl, jak vypadají, tak aby věděl, že jsou to tady tyhle kytičky, mají vždycky takhle lísteček a většinou fialky rostou houfně, takže nenajdete třeba jenom jednu fialku, ale najdete jich tam fakt hodně. Fialky určitě znáte, že mají bílou barvu, tmavě fialovou, světle fialovou a dají se použít všechny. Všechny jsou krásný, krásně voní a všechny jsou jedlý. Takže tak. První věc, kterou bych vám chtěla říct, tak fialky vlastně rostou jenom 3 týdny. První 3 týdny na jaře. S tím, že vlastně ze začátku nakvítajou, potom jsou v plném květu, tak týden a půl a potom už tak pomalinku odkvítají, kdy potom nevoní. Takže je fajn si je natrhnout hnedka ze začátku a nechat si je buď nasušit, to je, že si je utrhnete a dáte si je hezky někam na plech, a oni vám do druhého dne, do třetího uschnou. Potom tady takhle hezky usušený fialky je fajn si dát do nějaké nádoby s víčkem a tu nádobu potom vlastně zavřít a máte fialky na celý rok, dělá se z toho čaj. A nebo se dají potom používat vlastně v syrovém stavu, to je, že můžete takhle krásnou fialku, když odtrhnete jenom ten květ, tak ji můžete dávat do salátu, nebo můžete tím zdobit klidně dorty, dej se kandovat. Je toho velmi mnoho. My budeme dělat fialkový syrup, který bude vařený, ale jde to i nevařeně. Ale přece jenom já jsem si ho povařila, aby mě vydržel díl. Na co jsou fialky fajn? Fialky jsou protizánětlivý, takže když máte nějaký zánět v těle, tak je fajn si vzít ten sirup nebo si udělat čaj a použít to. Potom jsou dobrý na akné, nebo se používají, když je potřeba, že se spálíte na sluníčku, tak je udělat si fajn fialkový olej. Ten se dělá tak, že si vezmete takhle čerstvý fialky, ty si uloupete, takže máte jenom ty květy, dáte to do 250 ml slunečnicového oleje a necháte to tam týden takhle hezky v pokojové teplotě zrát. Jakmile máte za týden hotovo, tak vytáhnete ty kytičky, aby se tam neskazily, necháte si olej a když se spálíte, nebo když uvidíte, že máte podrážděnou pokožku, nebo něco se spálíte, nebo uvidíte, že máte akné, tak se tady tímhle olejem normálně namažete a mělo by se to sklidnit, mělo by to pomoct. Další věc, jak jsem říkala, ten fialkový sirup, tak fialkový sirup je na vykašlávání, na kašel, na odkašlávání. Takže zase, když budete mít kašel a nebudete chtít jít do lékárny, nebo nebudete moc jít do lékárny, tak buď to na žičku, dát si žičku fialkového sirupu, a nebo komu by nechutnal, protože bude třeba vonět, tak je fajn si ho cvrknout do čaje. A tam ho vlastně nepoznáte, bude to mít sladký. Místo, nebo další věc, která se dá dělat, tak nejenom sirup. Fialky se dají kandovat, aby vám vydržely celý rok.
taky jednoduchá věc. Vezmete si fialky, vezmete si bílek od vajíčka, potřete štětečkem ze všech stran ty květy a obalíte to v moučkovém nebo v krystalovém cukru. Necháte to uschnout a takhle vám vlastně krásně zůstanou fialky, které potom můžete rozdrtit na mlet a můžete to používat třeba do cukroví. Potom se dá dělat fialkový sirup, fialkový cukr, fialkový med. Tak a teďka budete mít úkol, jak jsem říkala, že budeme dělat společně čaje, tak je potřeba jít si ty fialky nazbírat a usušit. Jakmile je budete mít usušený, dejte je do nějaké té nádoby, zavičkujte a nechte si je na později. V posledních dílech, které budou, tak budou další bylinky, které se dají sušit. Ty si nasušíme a za pár dílů, třeba na konci jara nebo na podzim, si můžeme udělat společně čaj, který bude úplně na vás. Bude to takový, jaký si to uděláte a můžete si ho potom nazvat, jak chcete a můžete mít třeba krásný dárek na Vánoce pro celou rodinu. Takže doporučuji toho si nasušit trošku víc, aby zbylo pro vás, ale abyste mohli dát ochutnat i ostatním. Tak, to je asi všechno. Tady od těch krásných kytičkách, který nejenom krásně voní, ale i hrozně dobře chutnají. A já se na vás budu těšit v dalším díle, kdy si budeme říkat něco o kopřivách. Tak se mějte, ahoj!